Ahoj, tam se si vás doběhla únava z toho programu. Či jste dneska neměli úplně lehké nohy, mi přišlo teda. Jo, tak na to se asi nemůžeme vymlouvat, no jestli tam byla nějakou únava, možná v druhém poločase už docházeli trošku síly, ale na to se asi nebudeme vymlouvat tady na tohle. Tak to teda bylo špatně, když Jablonec měl spoustu šancí, tolik tady dlouho žádný tým neměl. No, měli jsme to špatně zorganizovaný, chodili nám středem hřiště hrozně první poločas, chodili tam do breaků, chodili myslím 2-2 nám situace hrozně a druhý poločas jsme to chtěli ten střed trošku zavřít, změnili jsme to trošku a bohužel na konci nám dali 2 goly z breaku. No. Nebyl problém s motivací trošku po Kolíně? To asi ne, myslím, že motivaci máme na každý zápas, ale dneska nám to nehrálo, nehráli jsme dobře a musíme si to rozebrat, protože takhle to nejde hrát v lize. No. Marko, na standardky, ty máš na starosti, moc šancí z nich nemáte. Jsi třeba i sám k sobě kriticky, že to máš kopnout líp, nebo je to o tom náběhu, nebo nějaká smůla, že se nedostanete k zakončení? O, tak teďka nás ty standardky trápí, jak obrané standardky, tak i útoční a není moc času to natrénovat vlastně, protože hrajeme přes týden i o víkendu, takže možná teďka přes tu reprepauzu se na to víc zaměřit. Marku, jak ty se cítil fyzicky? Odpočatý nebo po tom Kolíně? No, tak je to trošku náročnější, ale s tím jsme myslím všichni počítali, ale první poločas myslím nebyl problém trošku to rozběhat, ale říkám, ten druhý poločas už síly docházeli určitě, no. Marku, ta liga, nechci říct, že utíká, ale jste teďka už 11, tak jaká bude vaše ambice třeba pro tu ligu po pauze? Jak vysoko se chcete dostat v podstatě na podzim? Tak my se chceme umístit samozřejmě co nejlíp, ale trošku nám to dělá teďka problém z toho poháru přepnout na tu ligu, tak se na to musíme víc zaměřit. No. Ještě nějaký dotaz? Marku, jak jste měli režim po tom Kolíně, vy jste ještě trénovali v Německu, pak byl přesun, můžeš to nějak podrobně představit? No, tak my jsme vlastně v pátek ráno jsme měli ještě trénink v Německu, potom jsme letěli sem, už jsme měli potom volno, jak jsme přiletěli a vlastně v sobotu jsme měli normálně odpoledne trénink předzápasový, tak jak vždycky. Já se zeptám, jestli se hodně teď těšíte na tu 14-denní pauzu, že si odpočinete trochu od fotbalu, pak už to začne na novo zase. Těšili bychom se víc, kdybychom to zvládli dneska určitě, ale určitě nám to ta pauza pomůže, rozebereme si ty věci, co se staly teďka a určitě nám to pomůže, no, teďka ta pauza.